každé na znamení. Nad lesy.
zastávka Rákošovská. Zastávka na Vaňhově. Příští zastávka je na Znamení.
zastávka nádraží Běchovice střed. Upozornění pro cestující. Linka je z důvodu výluky vedena po odklonové trase. Thank you.
tradice. Příští zastávka Krahulčí. Je na znamení. Libušovická. Příští zastávka Chvar.
Jirka, Černý los. Konečná zastávka. Prosím, vystupte.